Takže jsme u toho, kdy si pokouší odchovat první lední medvěd v České republice. Ano, jsme u toho, co vám tomu řekli hlavní chovatel. No, trčili jsme tady medvěda do lednice a myslím, že se stalo lední medvěd. Je to opravdu první odchovaný lední medvěd v České republice a na Moravě vůbec. Dokonce si to doufám zjistit, že je to první lední medvěd vychovaný v Evropě. Teda ve střední. Tady posluchači. Posluchači, ano. Nechápou ledního medvěda, který se právě narodil. Kundizové. No a teďka jistě děláci. Milujeme lední medvědy. A to si myslím, že je heslo, ne? Co by dělat? Milujeme lední medvědy. Je to ono. Velké Bystřice, lední medvěd. První lední medvěd odchovaný v Bystřici.